slečno. Vidíte mě? Vidíte mě? Cítíte se dobře? Cítíte se dobře? Cítíte všichni prsty? Prsty? Kolik ukazujete prstů? Lehněte si. Lehněte si. Jste v klidu. V klidu. Ne, zůstaňte sedět. Sedět. Lehněte si zpátky. Si zpátky. Ještě nejste v pořádku. Ještě v pořádku. Musíme si vás ještě prohlídnout. Nechte mě bejt. Vraťte se, kam běžíte? No to... Růže. Ty vole, co to je za šmouly? Co si jako myslí? Když tě vidím, napadají mě tyto emotikony. Dveře. Nabíječka. Koště. Nůžky. Nechápu, co se právě viděla. On jako nejdřív se líbá se mnou. A pak jako jde za jinou. A já myslela, že se mu líbím. Erik se mi prostě líbil. To nešlo, abych mu nedala pusu. A pak se z toho stalo líbám. A ty holky mi vůbec není líto. Je to totiž pizda. Proč tady sedíme teďka? No, se k tomu vyjádři, ne? Jak se k tomu vyjádřit? Chceš večer někam? Na bar třeba? Ty mají problémy, ty vole. Myslíš si, že nevím, že jsi mi ukradl můj recept na ambrotoast? O čem to sakra mluvíš? Vždyť tě ani neznám. Ty víš moc dobře, kdo já jsem. Byl jsem u Roubíčka v ateliéru. To není možné. K němu se nikdo nikdy zatím nedostal. Jenom jeden člověk. Tak vidíš. Řekni moje jméno. Kaněra. Máš sakra pravdu. Words
cry. The only thing that matters is you get what you desire. But I know for sure today will come when you first realize what you have done, and you finally get your debt repaid. And Avengers served on a cold play. You hear the roar of the shutdown when the world will stop without a sound. And the moment you will cry for help, that we only think about ourselves, oh yeah. But I know for sure the day will come when you first realize what you have done, and you finally get your debt repaid, and revenge is served on a cold plate, oh yeah. On a cold plate, on a cold plate. Něco jsem vám přines. Jo? A co to je? Měla byste stáhnout to obvinění. Proč bych to dělala? Cítíte snad něco? Vždyť tu nic nesmrdí. To, že to není cítit teďko, neznamená, že to nebude cítit do tady. Víte si. Co to je? Sandvič. Neusmířen. Nechci, děkuju, nemám hlad. Proč? Dělal jsem ho pro vás. Já si ho s ním potom. Dal jsem si s tím práci. Zlato, pojď už spát. Se mi tam dávají hovno.